Vážení přátelé, já bych vás rád uvítal u dalšího mého videa a hned na úvod musím říct, že tento nápad nepochází z mé hlavy, ale nechal jsem se inspirovat videí, které produkuje YouTube kanál What Culture Wrestling a oni tam krom jiného dávají vždycky třeba desítku momentů na různá témata a jeden z nich bylo právě jako 10 nejlepších zápasů těch autorů jednotlivých, kteří se podílejí na tomto kanále. A já jsem si řekl, hele, možná by nebylo úplně špatný udělat i desítku svých vlastních nejlepších, nejoblíbenějších zápasů wrestlingových, což by vás určitě asi mohlo zajímat a myslím si, že je to daleko lepší to zpracovat takhle formou videa, než prostě třeba na Facebooku tupě sepsat desítku, jo, a najděte si, dělejte si s tím, co chcete, neřeknu vám k tomu nic víc. Takže toto je má desítka nejoblíbenějších zápasů, co se týká wrestlingu. Velice by mě zajímalo, co si o tom myslíte, respektive jestli se mnou souhlasíte, nebo byste mohli psát i svoji oblíbenou desítku a jdeme bez dalších zdržování na to. 10. místo. Shane McMahon versus Vince McMahon, WrestleMania 17. Začínáme takovým malinkatým problémem v rodině McMahonu, kterých za těch XY let už bylo tolik, že to ani nikdo nedokáže spočítat. No nicméně tenhle zápas, i když uznávám, že jako z hlediska samotného wrestlingu nebyl nic moc, ale z hlediska toho celého příběhu, no i když na druhou stranu vidět, když štěkat není nic moc. No ale to je jedno, z hlediska celého toho příběhu a Linda ještě do toho byla zapojená, Mick Foley do toho byl zapojený a několik zajímavých a hezkých momentů z toho zápasu tam je. A právě proto si myslím, že stojí za toho zmínit a právě proto jsem ho zařadil na 10. místo. Co se týká těch momentů, tak samozřejmě coast to coast, že jo, úžasný. Shane si bůh ve své podstatě na to, že to není trénovaný wrestler, tak jako respekt. Potom samozřejmě, jak se Linda zvedla, To je pravda, že to vypadalo trošičku jako z dnešního pohledu, o těch 15 let později už to vypadá trošičku směšněji. Méně na tu dobu to bylo úžasný. Potom samozřejmě ještě Shane proletěl stolem, Mick Foley dostal zase židlí a tak dále a tak dále. Takže na rozjezd si myslím, že to je více než hodné. 9. místo. Triple H versus Mick Foley na Royal Rumble roku 2000. Připravte se, v tomhle seznamu bude Mick Foley zmíněn ještě často. Nicméně nepředbíhejme, teď se věnujeme tomuhle zápasu. Je to takový typický zápas Micka Foleyho, krev, baseballka, připínáčky. Dokonce došlo i na ty náramky, i když je pravda, že v tu chvíli jsem to viděl, že zase Mick má ruce za zady, tak jsem si tak nějak vzpomněl na I Quit match proti Rockovi. Kdy teda Foley byl co by Mankind a tady v tomto případě byl co by Cactus Jack. Nicméně říkal jsem si, ne, já už to nechci znova vidět, jako fakt to je hrůza, jo. Těch 11 úderů židlí, jako puj, roku zbláznil ses. Naštěstí v tuto chvíli, já si myslím, že to aj udělali schválně, že prostě nakonec na to nedošlo a právě Rock zachránil Foleyho, protože aby jako tak trošičku taky mu zvedli kredit, protože přece jenom to bylo fakt hrůza. Takže je to tenhle zápas a ještě stojí za to zmínit, že vlastně ten zápas byl docela i krvavý. A to dokonce tak, že oni hned po tom zápase, tady po tomhle zápase nasledoval právě Royal Rumble a oni ten ring nestihli vyčistit. Takže když se podíváte na Royal Rumble z roku 2000, jako na ten samotný zápas, tak veškerá ta krev, kterou tam vidíte, jako ty stopy, tak to je právě z zápasu Triple H vs. Mick Foley. A byť je pravda, spoiler, pozor, spoiler, Mick Foley prohrál, tak si myslím, že oba odvedli dobrý kus práce. No a samozřejmě nesmí zmínit ten konec, pro boha, pedigree na ty připínáčky, what the fuck, Miku. 8. místo, Eddie Guerrero versus Brock Lesnar, No Way Out 2004. Ano, Eddie Guerrero, toho musím zmínit, protože jeho styl wrestlingu mám rád. Stejně jako například Rey Mysterio, ovšem ten na tomto seznamu není, spoiler. A také je mi líto, že vlastně musel, že Eddie Guerrero tak brzy umřel a nemohl nás obšťastňovat svým wrestlingovým uměním trošičku déle. Je pravda, že tenhle zápas byl valnou většinu velice, velice proti němu. Brock Lesnar ho drtil svým způsobem, když to tak řekneme, a až s pomocí Goldberga vlastně
zvítězil, nebo přesně řečeno se to otočilo a Eddie mohl zvítězit. Je pravda, že to celé potom tak jak si vedlo na ten slavný zápas na WrestleMania 20, brr. No nicméně, teď se bavíme o Nové a o 2004 a tenhle zápas určitě je mých oblíbených, především také kvůli tomu konci, protože ta Eddieho oslava po tom, co zvítězil, ta byla úžasná. A je jenom škoda, že vlastně ta druhá slavná oslava nemůže být z určitých důvodů tak nějak moc jako propagována. Ale tyhle věci nechme stranou. Takže určitě Eddie Guerrero versus Brock Lesnar doporučuju. Sedmé místo. Kurt Angle versus Shane McMahon, King of the Ring 2001. Shane O'Mac ještě jednou a tenhle zápas si budu pamatovat především kvůli tomu plexisklu. A nutno uznat, že jako Shane, jako už několikrát například když v tom zápase proti Big Showovi, když skočil z toho pódia, jo, tak dokázal, že fakt má teda koule, protože jako nechat se prohodit tím plexi, OK. Problém byl, že to plexi bylo trošičku jiné plexi, takže bylo potřeba jako několik pokusů, aby ho Kurt Angle prohodil tím plexi a nejenom jakože jednou, ale potom zase zpátky. A samozřejmě, kdo jste viděli ten zápas, tak víte, že v jednu chvíli tam Shane, když se to neprolomilo to plexi nebo to sklo, tak tam jakože docela hnusně spadl na hlavu. Což teda jako normální smrtelník, jako já nebo vy, tak by si v tu chvíli zlomil vás. A Shane pokračoval a dokonce jako Kurt mu říkal, hele Shane, jako neblázni, vynecháme to a Shane, nedělej! A samozřejmě taky ještě Kurt Angle zaslouží respekt za to, že vlastně v jednu chvíli, a ono je to tam dokonce vidět v tom zápase, jak se chytne za záda, tak si něco udělal z kostrčí, teď přesně úplně nevím co. Jo, to a, ale souvisí to se zády a měl tam něco zlomeného, možná měl zlomenou tu kostrč, ale to bych nerad kecal a přesto dokázal pokračovat. A pokud tedy hledáte zajímavý zápas se spoustou úžasných momentů, tak tohle je jeden z nich. Šesté místo. Edge vs. Mick Foley, WrestleMania 22. Jeden z posledních hardcore zápasů v WWE, protože od té doby už se jaksi přešlo na PG éru, což já sám říkám, že je to trošičku škoda, ale to teď není příliš důležité. Důležitější je, že tenhle zápas byl úžasný. Především ten konec, samozřejmě, ano, ten hořící stůl, ten nesmím zapomenout zmínit, ale taky rád bych zmínil, že například Edge podobně jako Randy Orton na, teď nevím, No Way Out 24, zvládl se nechat hodit na ty připínáčky s holýma zádama, což teda jako respekt, samozřejmě, že jo, v poslední době všichni si vzpomeneme, jak Chris Jericho to teďka nedávno taky zvládl a bylo to úžasný to po těch letech zase vidět, já nevím proč, ale jako i po těch letech si člověk řekne, no jo, ještě pořád jako jsou ochotní do toho, že je ochoten do toho někdo jít a rozhodně Chris Jericho jako do toho jít si myslím nemusel, protože on už je v podstatě legenda a tak a přesto do toho šel, takže respekt i jemu, ale přece jenom tohle je o Edgeovi a Miku Foulim a že jo, úplná klasika, připínáčky, baseballová pálka s osnatým drátem, hořící stůl, všechno možné, na co si jenom vzpomenete a v podstatě mám takový pocit, že WWE tenkrát šla tak jako úplně prostě do maxima, protože to byl fakt, jak říkám, jeden z těch posledních hardcore zápasů, takže šli prostě do maxima a dali do toho všechno a rozhodně ten zápas stojí za to vidět. Páté místo. Cactus Jack vs. Terry Funk. Finále deathmatch turnaje IWA Japan Kawasaki Dream v roce 1995. Tenhle zápas je vlastně jediný, který neprodukovalo WWE, respektive WWF. A popravdě řečeno, je to jeden z japonských divných zápasů. A je tam Cactus Jack, Terry Funk, takže asi jistě tušíte, o co jde. V podstatě šlo o to, že během finále toho turnaje místo provazu tam byly osnatý drát, byly tam spousta osnatého drátu, spousta dalšího harampádí a také takové speciální podložky, které měli jednak na sobě osnatý drát a jednak na sobě měli ještě výbušniny. A aby toho náhodou nebylo málo, tak v určitou chvíli ten ring vybouchnul a jakože ne vybouchnul ale vybouchnul jakože skutečná výbušnina. Takže jistě si dokážete představit, že to byla pořádná šílenost.
Na YouTube jeden člověk udělal velice zajímavou věc, protože záběry tady z tohoto zápasu prolnul s komentářem Micka Foleyho, který vlastně o tom zápase hovořil v rámci své první knihy. Teď přesně nevím, jak se jmenuje, ale myslím si, dovolím si tvrdit, že je to Have a Nice Day. A právě tenhle zápas, on tam komentuje, je to velice hezky zpracovaný, takže rozhodně dám odkaz právě na tuto verzi. Pochybuju, že se dá někde najít nějaká čistá verze, ale je to možný, pokud ji najdu, tak ji připojím. A fakt tohle je extrémní wrestling dotáhnutý do extrému. Prostě Japonci. Čtvrté místo. Mick Foley, Edge, Alita versus Terry Funk, Dreamer a Bayla McGillicuddy, ECW One Night Stand z roku 2006. Ano, ECW, hardkorový zápas a vlastně tak trošičku navazujeme na šesté místo mého žebříčku, kdy vlastně poté, co Edge a Mick Foley měli svůj zápas na WrestleMania, tak Mick Foley se stal heelem, neboli začal být velice zlý a bakaný a řekl, že jako prostě to byl, psali hardkorovou historii, bla bla bla, a spojilo se právě s Edgem a Lítou. Což vedlo po určitých peripetích na zápas na ECW One Night Stand, protože samozřejmě Terrym u Funkovi se to úplně tak nelíbilo a dali se do sebe v tomhle tag teamovém zápase. A páni, musím uznat, že Terry Funk i na to, kolik mu je pořád let, tak s Mickem Foleym jsou fakt blázni. Protože ruku na srdce, tam v tom zápase bylo fakt cokoliv. Baseballka, připínačky, všechno jasně, Mick Foley, všechno, všechen ten balíček věcí, tam byl samozřejmě i takový ty desky s tím ostnatým drátem. A musím uznat, že v jednu chvíli jsem se od Terryho Funka fakt bál. Protože jako, jak tam dostal tou baseballkou, jo? S tím ostnatým drátem. A jako začal se tam tak nějak jako docela realisticky válet a křičet moje oči, nebo moje oko. Tak jako jsem si tak úplně nebyl jistý, jestli to ještě pořád je jakoby hraný, anebo už je to docela jako míněno vážně, protože přeci jenom ostnatý drát je svině. Ne, že bych mluvil z vlastní zkušenosti, ale tam je to přeci jenom trošičku jako na hraně, jo. Takže samozřejmě tedy Funk na chvíli zmizel do zákulisí, ale a vrátil se s další baseballkou, kterou dokonce zapálili. Takže Mick dostal párkrát ještě baseballkou hořící, potom ještě proletěl hořícím. Teďka sakra nevím, jestli ten stůl hořel nebo ne. No nicméně víme, jak tam s Terrym Funkem jako letěli do toho ostnatého drátu, tak jako to bylo taky docela jako hardcore. Takže jestli jako máte zájem o hardcore zápasy a hledáte nějak, kde začít, jo, tak tenhle zápas ECW One Night Stand z roku 2006 je jedním z těch, které bych doporučoval, i když je pravda, že jako nic pro slabší povahy. Samozřejmě ještě tam byly židle a já nevím, což no, ten žebřík a tak dále, ale to je tak jako pro slečinky, jo. Když to seknu tak jako trošičku hloupě. Takže podívejte se, kdo jste neviděli, vy, kdo jste viděli, určitě víte, o čem mluvím. Super. Si připadám trošičku jak sadista mimochodem, jako když jsem odkomentoval všechny ty hardcore zápasy, tak si fakt připadám trošičku jak sadista. O můj bože. Třetí místo TLC neboli Tables, Ladders and Chairs 2 na 17. WrestleMania v roce 2001. Ano, opět tu máme 17. WrestleMania a upřímně řečeno tohle TLC, druhé TLC vůbec v historii WWE, je podle mého názoru jeden z nejlepších tag teamových zápasů, který jsem kdy v životě viděl. Ne-li ten vůbec nejlepší, protože je naplněný spoustou skvělých momentů. Edge, když spírnul Jeffa Hardyho, jak tam visel, Jeff Hardy, jak skočil z toho žebříku na ty stoly. Dudley, jeden z Dudleyů a nevím teďka kdo, když letěli, když Rhino vlastně posunul ten žebřík, oni letěli na ty stoly. Spousta vběhnutí od lidí, kteří vlastně v tom zápase vůbec neměli co dělat, včetně například Rhino, o němž jsem už teď hovořil. Spousta skvělých momentů. Fakt, tyhle zápasy krátily kariéry, že jo, samozřejmě Edge a Christian, ti byli postiženi asi nejvíc. Takže jestli chcete vidět fakt šílenou věc se stoly, žebříky a židlemi, tak tohle je ta správná volba. Druhé místo. Undertaker vs. HBK WrestleMania 25. Tenhle zápas skutečně zaslouží si to druhé místo, protože je pravda, že Undertaker i HBK už v roce 2009 byli staří, jo. To je pravda. Ovšem dokázali za těch necelých
já nevím, kolik to bylo přesně, 25 minut, půl hodiny, dokázali udělat spoustu zajímavých momentů, spoustu zajímavého wrestlingu a spoustu skvělého wrestlingu. A taky samozřejmě musím zmínit to, že tenhle zápas byl o rok později vyhlášen jako ten nejlepší, co se týká za celý ten rok 2009 a svým způsobem vedl k tomu, že si to rozdali kluci znovu v roce 2009 na následující WrestleMania. Ovšem, jestli skutečně je pravda, že to je vlastně poprvé, co mám Undertakera na tomhle žebříčku a to já se považuji za jeho fanouška docela velkého, ale hned je na druhém místě, takže já si myslím, že to není zase tak úplně špatný. A jo, samozřejmě je tam vše, co byste od tohoto zápasu očekávali, to znamená Switching Music, já nevím co všechno, Last Ride, Tombstone Piledriver, Old School. A samozřejmě také to, když Undertaker málem zabil kameramana, to nesmím zapomenout zmínit, protože to byl velice zajímavý moment, ten se tak úplně nepovedl, ale je pravda, že to je jenom taková malinkatá kaňka na jinak skvělém zápase. Ještě předtím, než vyhlásím první místo, rád bych zmínil několik zápasů, které se mi do mé nejlepší desítky nevešly, nicméně si myslím, že rozhodně stojí za to je zmínit. Takže konkrétně jsou to tyto zápasy. WrestleMania 3, Randy Savage vs. Ricky Steamboat. Úžasný. Je pravda, že tohle už je hodně velký old school a většina z nás, včetně mě, ještě v té době nebyla na světě, ale je to super zápas. WrestleMania 8, opět Randy Savage, tentokrát versus Ric Flair. Elizabeth, ten duel, prostě, jo, co všechno Ric Flair vymyslel, i ten samotný zápas, super, stojí za to vidět. WrestleMania 10, HBK versus Razor Ramon. Chico, uznávám, že tenhle ladder match, jeden z prvních ladder matchů vůbec, není v porovnání například s TLC 2 v podstatě skoro nic, na druhou stranu je to jeden z těch prvních a na ty se nezapomíná. Byl to dokonce můj první ladder match, který jsem kdy v životě viděl a fakt stojí za toho vidět. WrestleMania 12, HBK vs. Bret Hart Iron Man match. K tomuhle zápasu řeknu jenom jediné. Hodina, vlastně více než hodina, nějakých 62 minut, pamatuju si to dobře, úžasného wrestlingu a moc bych si přál, aby si lidé při vyslovení HBK vs. Bret Hart pamatovali nebo vybavili právě tento zápas a ne ten slavný Montreal Screwjob, že, který přišel o něco později. WrestleMania 13, Steve Austin vs. Bret Hart. Co k tomu dodat? Bret šel do zápasu jako face, Austin jako heel a během těch několika minut se to absolutně otočilo. A navíc ten pohled na krvácejícího Austina mě neustále fascinuje, nevím proč. WrestleMania 20, Brock Lesnar vs. Goldberg. Si dělám srandu. První místo. Mankind vs. Undertaker King of the Ring 1998. Ale no tak, vy jste všichni moc dobře věděli, co bude číslo jedna. A upřímně řečeno, i když tenhle zápas už je dobrých 18 let starý, tak pořád prostě nemůžu uvěřit tomu, co Mick Foley zvládl. A nutno uznat, že tomu nevěřil tenkrát ani Vince, když mu že jo, v zákulisí řekl, že to bylo sice úžasný, ale pro boha Miku už to nikdy v životě nedělej toto. A to je upřímně řečeno pravda, protože seskočit plánovaně z klece, potom lehce neplánovaně spadnout nebo propadnout tou kleci po druhé, kdy vám jaksi jeden ze zubů prolítne nos jakože pusou přes nos ven, do toho ještě připínáčky, jo ještě spadnout že během toho druhého průletu na židli, což právě způsobilo ten zub, že jako si zvolil takovou velice zajímavou trasu, a tak dále a tak dále. Miku, ty jsi blázen. A samozřejmě i Undertaker byl během toho zápasu zraněný, jo, to je jako pravda, že mě jak tam jednu chvíli dopadl, tak si mě pochromal kotník, pokud si to dobře vzpomínám. Ale prostě tenhle zápas je pořád šílený a svým způsobem mě fascinuje i po těch letech, takže zasloužené číslo jedna. No a tím tedy končí má desítka nejlepších nebo mých nejoblíbenějších wrestlingových zápasů. Já doufám, že se vám líbila, ještě jednou bych vás rád požádal, kdybyste mi do komentářů napsali vaši oblíbenou desítku, případně jestli se mnou souhlasíte nebo nesouhlasíte, nebo vaše osobní hodnocení jednotlivých zápasů, které jsem zde dnes vyjmenoval. Já se s vámi těším u dalšího videa, naschledanou a čau.